Zdravím všechny. Od minule jsem změnil dres, jak vidíte. Nyní na sobě již nemám tričko Williamsu, ale Racing Point, což je další stáje Formule 1. Dříve to byla Force India. A k té změně jsem přikročil z toho důvodu, abych vám ukázal, jak široký je záběr Acronisu v oblasti technologického partnerství. Ve Formuli 1 jsme partnery tedy těchto dvou stájí, což znamená, že nejenže jim poskytujeme kybernetickou ochranu, ale také a ve velké míře bezpečné sdílení dat, protože týmy Formule 1 jsou rozprostřeny po celém světě a potřebují bezpečný přístup k jednotnému zdroji dat. Kromě Formule 1 patří mezi naše význačné partnery například Manchester City, případně Liverpool v oblasti nebo z Premier League, případně můžu zmínit ještě Boston Red Sox nebo některé stáje NASCARu. Co je důležité, i vy můžete snadno používat tyto špičkové technologie, které poskytujeme světovým týmům.